Taky, já vzajím další videa s Masom a Rory a dneska jsem na jiném parkourovém, budeme tu ničit mobily. Počkejte, já se jich zabudou vytáhnout. Počkejte. A tady? Jo. Je to Samsung a tady Vibe, který zneužil baterku od Lenovo a dneska ji budeme ničit. Pokud se nevidějí part 1 ničení těchto mobilů, tak se samozřejmě kupníte. Byl tam aj kamarád, dneska točím sám. Tento mobil jsem prostě zlepil, aby jako ty videjka byly jako s tím mobilem aspoň. A tento jsem sice nelepil a dost vydržal, keď jsem ho aj búchal. Mám tu nějakou zbraň, ukážem. Zebral jsem si takýto šrubováček malý, s kterým budeme do toho píchat a potom nožničky. Takže můžeme začát Vibe mobilem. Pomůžeme ho aj hodit. Jolde, už to vypadává. Jolde, už vypadlo jakoby. No, můžete vidět, že to tu už keby, že to nožnička má odstrihnout, tak jo. Asi tak. Ještě potom tady je čip, který můžeme rozdrtit. Můžeme použít šrubováček a můžeme to aj odmontovat. A jo, lidé, já to můžeme odmontovat aj. Tak zkusíme odmontovat tady. A jo, já si to písem byl odmontoval. Tak čekujte, vole. Tady tento šrub se zaskl. No neva, hodíme. A ještě... Jo, lidé, už se nám rozpadl. On ani z tu pásku nevydržal. Jo, a furt je tu ta baterka prostě. Ale když už mám toto, tak do ní můžeme takto strkat. Ale furt nic. Tak jo, je tu máme už ten Samsung, tak jdeme rovno do něho. A tady šrubováčkem do něho, len on celkem dost vydržal. Vidím, že aj keď ho hodím, tak furt mu vydržal klid, vidíte? Jo, mobil furt drží všecko na něm. Takže já jsem ho neopil pasku a nic, tak ho nemoc dobí, jako. Furt nám vydržal. Počkejte, iba strich. Ok, lidé, pokračujeme, tak ještě můžeme zkusit. O, lidé! Už nám vypadal klid a už, jak můžete vidět, tak už mu jde dolů display. Tak se tam podrabem. No moc se to jako... Furt nic. Jako? Je vidět, že mobil je kvalitní. O, lidé, oh, těla. Lidé, už je skoro celý. Preč? Že už tady vy... No, lidé, už... Kolik je tu čel? Tak můžeme vidět, že panel, kde jakoby se všecko zobrazuje, je vypadel a je totálně rozbitý, ale dotykový, ale vole. Je to hodí po tej včeli, hej. Já to tady hodím prostě. Lidé, mě ta včela leze na nervy, jako. Hej, tak ale dvě. Lidé. To není možné.
musíme počkať, než včely odejdu. Dvě včelky prostě, tři dokonce. Ej, tak ale nejdu preč, já chcem točit. Hej, tak ale ty včely si robia prdel. Já už stupnem, hej, normálně. No. OK, hej, do prdele jako. Hej, co jim je? Však tu není úlude. No hej, jsou kletiny, nech si jdu tam. No. Hej, úlude, víte co? Já nevím, co mám robit včel. Hej, tak úlude, počkajme, než prostě odejdu, já nevím. Hej, tady prostě furt chcou být, já chci točit. Bude tak, hej, já jde preč a počkajte. A dost. Bude, mám tu nějakou paličku, tak to po nich zkusím hodit.
Keude, museli sme sa presunúť, ale pokračujeme. Tak jo, aj tento mobíleček sme si všimli, že dotykový panel je tiež už dotybaný, ale akoby panel, kedy robí pixely a obrazovku je tiež, už je venku, proste sa vytáhnul. A ideme to ničiť dál. Víte, že mobil je totálne ale dobrý, že akože to len tak nevypadne celý displej, že to proste nejde dobre vytáhnuť, takže ako je vieť, že je to kvalitný mobil. Proto dnešné mobily zničíte hned, chápete? A tyto mobily vydržá jako. Ľudé mobil furt ide, ale... Jako jo, už to ide ven. Ľudé už ho dostávam do... Yes, ľudé už sme ve vnútri. Tak jo, toto dolu... No, ve vnútri to vypadá nejako takto. To je kryté, jo. To je ešte takýto krytek. Tak vidíme, že displej ako... No, ale vydržal. Popravde dosť, takže ako... Môžeme povedať, že je dobrý. Jo, ešte tady je číp na ňom, ktorý môžeme rovno dodrtiť. Tak jo, jde ešte, co toto? Kde mám ten šrubovač? Neude, ja som ho tam nechal u tých včel, počkajte. OK, už sem tady, bylo to hned, takže... Tak môžeme to odmontovať, jo. Ja sa chcem schválne... No, sa to veľmi ťažko toto, a ne, pohoda. Hej, nech ide tá včela do prdele, točím. Tak. Jo. Jeden šrúb preč. Ej, ja to srienke, to bude mne. OK, ode už to mám, iba že tento šrúb nejde, tam je ten kryt dohnutý, takže nejde. Ale ako púlku mám dolu, ale... Nejím, jak to mám dolu, že to buchnem jako? Jo, ode! A jo? Vidíme čipy, jo, poď, ven, poď. Yes! Čumte, tak pekne všetko vypadlo. A tady je ten šrúb, tak ho dáme preč. Hej, ten šrúb, on je tam, ajaj. Aha, to iba takto môžem oddrbať. Op. A včiel by to... Teoreticky... Aha! Tak. Včíl. Jo, ešte tu. Poď dolu. Hop. Yes! OK, ode mám to. Tady aj mi ho dal, protože nefungoval. Tady je pokazený číp jeden. Tak ja ho ešte víc zničím, že jo. Tak jo, ode môžeme i ničiť čipy. Ľudé, to sa nedá, mamo, ale to je pekne ako toto. Tak poďme do toho. Ja som myslel, že je tam SD karta, ako. Počkajte, možno ako byla. Nebyla, no, bohužel.
Ja to tu nalámem procesor pekne. Ja keď vylámem procesor, tak to už by nemělo fungovať. Tak. Tak, ešte to takto rozdrtím, no yes. Tak jo, vidíte, že jsem jich jako iba poškrábal, že jsou jako zabezpečené dost. Ej, lude, už je to stejná dle, takže já si myslím, že toto je pro dnešní videjko stačilo. Pokud se dnešní videjko bylo, tak nezapomeňte se nechat like, odběr, zvoneček a sledujte mě nadále na mojem Instagramu. Já ještě tady zničím si foťák. Už jsem ho dodrtil. Jo, a zatím čau.